Půjčit si knihu nebo si prohlédnout zajímavou výstavu o spojení těchto dvou aktivit nabízí knihovna ve Velešině. Za pestrou nabídkou knih sem denně chodí velcí i malí návštěvníci a právě na děti obnovu dětského oddělení a interaktivní pojetí četby cílí kampaň, která má do knihovny přivést ještě více dětských čtenářů. Knihovní fond obsahuje knížky hodně už ohmatané a staré a hm, snažíme se doplnit knížky, které by podpořily čtenáře náskou gramotnost těch nejmenších dětí, už z toho důvodu, že byla velká pauza. A teďka vychází hodně knížek, které jsou zajímavé, takže se snažíme opravdu dát do toho dětského oddělení zvukové knížky, knížky, které něco dělají, společenské hry pro děti, na které se váže knížka a leporela všechno obnovujeme tak, aby to ty děti lákalo sem přijít a aby si rádi půjčovali. Naučit děti, aby měly rádi knížky a rádi četli. Dnešní doba přeje chytrým telefonům, iPadům nebo počítačům a vyhledat vhodné knihy a jejich alternativy o to více vyžaduje aktivní a tvůrčí přístup rodičů i knihovníků. Když už sem ty děti přijdou, tak se hodně vyptáváme, na co se dívají v televizi, i na tom mobilu, na tabletu, jaký hrají počítačové hry, co je baví nejvíc na různých videích, co, co, teďka vlastně se všichni dívají na streamu na YouTube, ani nedokážu všechno vybavit, si co ty děti říkají za kanály a hledáme, jestli k tomu ta postavička nemá nějaký příběh, která je daná do knížky. Zjistili jsme třeba touhle cestou, že jsou knížky s rozšířenou realitou, který Dává nakladatelství, který není nikde moc známý, takže jsme nakoupili i tyhle ty tři knížky, který, to byl typ od dětí. Potom se díváme, co dělají ve škole. Takže zase přírodu, třeba, když se učí v prvouce, aby jsme my měli k tomu knížku tematickou, ale aby byla hravou formou, protože tady ve škole nejsou, tady to má být zábava. A když ty děti přijdou, tak vykládáme novinky na stůl a snažíme se jim hodně nabízet. I když doba Covidová zamíchala kartami i v knihovnách. Ve Velešíně se daří oslovit dětské čtenáře a navázat důvěru i empatii. Děti sem často chodí svěřovat se se svými čtenářskými zážitky a vybírají společně s knihovnicemi vhodnou knihu i literární žánr. Já nejsem paní učitelka, já jen nemusím nějak soudit. A když mi řeknou, že se jim to nelíbilo, tak vím, že příště už tuhle tu knížku jim dávat nebudu. A to je nejvíc, že se sem ty děti nebojí jít, že když řeknou, že se jim něco nelíbilo, že za to dostanou nějaký způsob, že prostě knížky se jim líbí, nemusí, jenom prostě ta knížka si toho čtenáře musí najít. Kromě toho, že tu nabízíte pestrou mozaiku knížek, tu děti i dospělají, mohou vždy zhlédnout zajímavou výstavu. Vy tady v chodbě máte krásný komiks na téma Janámos Komenský, jak vznikl? Paní Klára Smolíková je spisovatelka dětských knih a jelikož já ji mám ráda, ty knížky jsou s nápadem, tak vydala, tuším, že už v loni, že udělá výstavu s muzeem Je a Komenskýho a s knihovnou a že to bude dávat knihovnám jako na panelech. Ale bohužel, jak prostě byla situace, jaká byla, tak nám zdarma poskytla na celý rok a já požádám určitě ještě o příští rok. Hravou formou vlastně seznamuje děti s životem je A Komenského a není to rozhodně nuda, je to opravdu komiks, takže je tam život je A Komenského od malinka, jak šel až prostě došel do cíle a byl ten učitel. V knihovně si můžete prohlédnout i práce absolventů výtvarného oboru základní umělecké školy ve Velešíně. Je tady vlastně několik rezeb sourozenců, jsou to kluci císařovi a vytvořili i plastiku, jak vypadala počítačů, jak vypadala jejich online výuka a dokonce nám dovolili, že na to malé děti nebo náštěvníci můžou sahat, když to zničí, nic se nestane, zatím drží.